Tak, kde jsem to minule skončil? Surovin mám málo, ale s tím jsem počítal. Mám tady povstání. A jo, jo, tady vlastně dělám expanzi velkou. Za chvíli tady bude průzkum silu, už mám asi... Jo, postavte ten forpost rychle. Ale bude to tady chtít rozhodně nějakou další stavební loď. Vzrůst, vazrůst porodnosti. Jo, jo, rychlý chovatele. Mimochodem chovatel to je taky blbej překlad, je to spíš rychle se množící. Nejtvoká na cizí entita, změnou bylo to především záhodnost. Prozkoumáme ho. Z toho pak jsou nějaký bonusy do výzkumu, myslím. Tady ještě jedna planeta. Jo, tyhle to jsou ty, tady právě nemůžu bejt. Musím mít sem. A tady můžu mít temnou hmotu, to je dobrý. No je tady nízká stabilita, ale to se nedá nic dělat. Ale problém je, že tady fakt... Já musím nastavit humanoidy, aby rostly. Takže latentní psionik získává plus 5% výzkumu enerokrytu, dobrý. Oni je zabili, aha. No jo, máme prostě hrozně nepokoje naši vlastní piráti, no, protože oni se... Prostě nejsou schopní smířit s tím, že někde je prostě lepší. Stavím pár dalších cruiserů. Ne, vlastně by to chtělo spíš bitevní loď, no. Potřebuji ještě spoustu dalších slitin. Ale krystaly se taky budou hodit. Vliv nějaký mám, takže tady další stanice stavit v klidu můžu. Tady je to obrněný, doufám, dostatečně. Medium postavím. Jo, oni stejně musí teprve vylepšit. Nic, tak dám teda... Jo, oni zase masakrujou, jo. Tyhle to nejsme schopni to jako vyřešit, teď tady máme armád, že nevíme co s nima. Cena přesídlení to asi není nutný, slotevní sloty se hoděj. Já chci ten obchodní nota plus 10 a výhody vzestupu, asi spíš tu harmonii. Jo, vyšší kapacita ediktu, to je dobrá. Velikost dříše a výhody vzestupu, no dobře, dobře. A degradace na nižší vrstvu je asi taky dobrá. Ten Kuiper 1 je radost na hovno, že tady nejsou schopný si to vyřešit. Já tam teda postavím pevnost, tak tam jsou vojáci, ale to myslím nepomůže. Leda, že by se ty borci fakt zbouřili. Jako blbý, že je nemůžeme pochytat a popravit za to, co udělali. To ty masový vraždy se nedělá. A na zemi už se ani nedá nic stavět. Byrokratický centra jsou teda všechny tady. Budu mít krystaly, tak to asi vylepším. Ale na zemi bych to asi měl nahradit něčím jiným. Zbory sáj, ty hodně zvyšujou stabilitu. A produkujou taky jednotu, ale já nemám problémy s kriminalitou. Max ještě jeden chrám, jo. Ne, země je výzkumák, země je jeden velký výzkumák. Na agrosvětě teda, už to mám plný, chápu. Nic další, jo, tady musím vylepšovat vlastně. Heleme se, vylepšení budovy, slévači. Nestabilní praxice nějaký mám, já jsem pro jistotu dám teda ještě jeho závody. Tady totiž, jo, sociální výzkum je zde vyšší, ale bohužel já tady stejně nemám žádný laboratoře.
Tady se ještě nějak výrazně angažovat nemusím, ale ta populace roste rychle a jsou tam už sami úředníci jenom. To nechci. Dám sem ty těžební distrikty, závod na zpracování minerálů. To ještě nemám vlastně. Ale dám sem asi spíš slévárny. Jo. Ať sem, tady je hodně místa, tak sem dám i pár těch distriktů. Ježiš, já to mám furt pozastavený. A systém has been charted. Kurva, zase nedostatek práce, jo? Jo, tady už to ale vylepšujou. Takže to bude. A já tady musím postavit už jenom ty městské distrikty. Výborně, udržba vůdců nižší, bude nějaká energie navrch. Mezihvězdné válčení, terraformování, Psy armáda, regenerativní plášť. Já dám tu terraformaci, abych mohl si ty planety později změnit na vodní světy hned. Tak, ale bohužel tu práci nechce nikdo dělat, protože tady furt někoho masakrujou ty kokoti. Guvernér je neschopnej, absolutně. Tady toho ale je. To je 12 na hvězdě, jo, v neutronové hvězdě. No asi z ní těžíme železo, nebo tak něco. Jo, já jsem vlastně chtěl naskylit ten obchod, co? Já jsem chtěl ty poplatky za prodej dát na minus 10%. Spotřebitelský výhroje těžiště nápadů, tržiště nápadů by se hodilo, no. Ale teď musím hlavně zvýšit produkci těch minerálů. Asi jak zvýšil produkci slitin, tak jich je nedostatek. Jo, prozkoumejte to, možná dneska už konečně objevím tajemství té první ligy. Rentgenový lasery, ano. Pak jsou gamma lasery už jenom. Tak, terraformace, alien zoo, revitalizační centra, malá dopravní nehoda. Prašní okruh, no ty vole, to není nic, já doufal, že to bude něco, co by mi dalo nějaký lepší bonus. Xenologie, dobře, xenozoo, řekněme. A já se tady pomalu chystám už na ten výpad. Tak, bitevní loď jednu. Proti tý se nebudou moc, oni mají hrozně málo flotil. Já je porazím bez problému. Máme docela... nebudu už dělat další vojska. A měl bych si asi šetřit vliv, no. Třeba bych nějaký vylepšení těch armád. Ale to už jedno vlastně mám. Chemická blaženost. Svátka čistící močal. Musíme o těch sundchách. Jo, to jsou ty strážci. Střediska zpracování potravin. Jo, to jsem vlastně ještě neudělal. Tak, kde je nejbližší vědecká loď? Tady. Ale z těch žádné informace o první lize nezískám nejspíš. Já nastavím teda... Proč tady nemůžou růst lidi? Jo, asi, že tady nikdo není. Já se musím někoho přesídlit. Já sem přemístím někoho asi ze země, pár horníků. Budou tam dělat šlechtice a zvýší se stabilita. Ale nebude se tolik těžit vlastně. Dobrý, kinetická baterie je fajn, planetární chlostavby plus 50, velikost říše z distriktu. Já potřebuji ty minerály, sorry. Co jsme to schválili? Sestavení galaktický rady, super. A budu tam i já? Budu, super. Teokracie Temdolon má vodost vyšší, má dvakrát tak větší vliv než já. Ale já jsem s nima relativně za dobře. Jo, jsme s nima za dobře. My ještě nemáme velvyslanectví otevřený. Teda nebudu mít na další obsazování systému už. Nicméně, tak, tady teda lidi dělají šlechtice a správce. A už jim to stoupá. A konečně můžu nastavit větší růst. Akorát, že oni tady mají strašně nízkou obyvatelnost, no. Hlavně, že tady je teďka stabilita, když konečně jsou tady šlechticové, aby těmhletěm vesmírným prasatům vládli. Silní. Jo. Takže oni provedli genetické modifikace a jsou silnější. Situace nebezpečně eskaluje.
Mohl bych je samozřejmě navštívili zemi. Aha. No jo, furt jsou prostě... Prostě je všichni, prostě je nikdo nemá rád, možná bych měl nastavit, aby je vyhladili, tyjo. Bulletin pro mecenáše. Chceme něco darovat. Jo, proč ne? Jsou v depresích a nemůžou makat. Lenoši líný tupí. 4,5k, potřebuju trošku větší flítu tady. Tadle už by to měla zvládnout. Jo, já vlastně musím do tu bitevní loď dát kinetický baterie. Hezký, vysvětlil na rotace, postavte ji znova. Blbý je, že já potřebuju... Ne, potřebuju vlastní návrh bitevní lodě. Hangárová příď, já ještě nemám hangáry vlastně. Ale tato loď prostě bude broadside heavy. Pomocné řízení palby, tak. A chci mít... Pohybový počítač, dělostřelec. Tenhle design na Krakena vymažu, podle návrhu se staví, to je blbý. A dobře, tak ještě tuhle nechám postavit. Dobrý, jsme v radě, to je dobře, ačkoliv nám to asi moc k ničemu nebude. A já teda vymažu toho Krakena, toho nechci. Já tam nedal žádný zbraně. OK, to se mi opravdu nepovedlo, toto. Čistí to ještě někdy. Ty vole, loď bez zbraní, to by byla blbost. Tak, tohle dává, kinetická baterie dává... Poškození pancéřování, takže asi laser, že jo? Jo. Tak, takhle to je dobrý. Postavím teda dvě bitevní... Vlastně já je musím postavit na zemi, aby měli zkušenosti. Počáteční. No výborně, já už jsem prozkoumal ty obyvatelné světy a dostal jsem za to nějakou odměnu pěknou, dobrý. Průmysl, ok, tohle jsem já nikdy moc nevyužíval, protože ono to je, abyste se mohli soustředit třeba, abyste se mohli na něco prostě soustředit, na konkrétní styl výzkumu. Nulobodový reaktor. Tak tu loď budu muset ale hned vylepšit, jakmile si jede z výrobní linky. Proč to tady není postavený konečně? Jo, oni zničili, postavte ji znova. Trapped asteroid. Jo, jasně, že to je, že ten asteroid je za... Že tam jsou pastičky v podstatě na všechny. Výzkumní pracovní místa, tohle ještě není úplně vylepšený, pokročili jsme komplexy 6. Já nemám plyny, no nic, někde začnu vyrábět. Nezačnu, protože jsem všechny slitiny utratil. A tady už se navíc vyrábí. Ale tady ještě moje jedno místo na krystalový doly. A naštěstí je to braný jako priorita. Takže bych sem, asi sem budu muset dát nějaký holoteátry, nebo minimálně chrám, aby se měli kde modlit a zapomněli, a mohli tak zapomenout na to, že jsou farašiví otroci. Ježíš, já jsem jim to postavil tady, omlouvám se. Já pozorujem, že ty se stáhněte. Jo, jasně. Omlouvám se. Tak hold z druhé strany, no. Jo, já nemůžu jít tudy vlastně. Co to bylo? Pokročilé zpracování potravin, fajn. Obnova klimatu, ta umožňuje zdevastovaný světy, ale ty já ještě žádný nemám. Takže nechám tu obnovu povrchu planety. Já jsem si to vůbec nevšiml, ty vole. Tady bylo jenom jedno místo na ty vrty. Jasně. Okay, to se mi nepovedlo.
Takže to byla past v podstatě. Tenhle tvor moc silnej teda není. No nic, pošlu tam nějakou flotilu, aby se s ním vypořádala. Ne, počkat, ono ho vlastně zvládne i stanice. No jestli se pokusí na tu stanici zaútočit, tak to nedá. Výborně, horníci s astrobází. Jo, to čištění minerálu už dám. Ale on radši bude ničit tu stanici. Ministerstvo kultury, plus 3 kulturní pracovníci, jednota s prací. Ano, proč ne? Jo, konečně můžu začít vylepšovat chrámy. Jsou ty sochy. Já furt potřebuji jenom ty posrané artefakty první ligy. Jestli je nedostanu, tak nemám šanci. No nic, já myslím, že už přišel pomaloučku čas, abych zaútočil. Mám tady jednu flotilu. Vědecký důstojník zmizel. Kde to je? Ježiš, oni to od něho budou muset pak, oni ho pak najdou vlastně. Jeden věc je ještě dostupný, to je 82, tak si aspoň ještě užije. Nějakou tu práci. Mega dělo, to je už X-kový. Replikační stánek slitinový na nanozávody. Spíš ty nanozávody, určitě. Tak, teda pokračuju v tom merkantilismu. Už máme vysokou, už máme překročenou kapacitu, potřebuji nějaký lodě spálit. Nestabilní prach mám dost. Dobře, tak tyhle ty lodě vezmu, dám jenom nějaký flotily a zaútočím. Je. No a odkud zaútočej, že jo? Jestli zaútočej přes nějakou přátelskou říši, tak to je blbý, protože tam nemám obranu, že jo? Odsaď určitě ne. Tudy by mohli zaútočit. Musel bych proti ním poslat svoji flotilu, ale těžko říct, že bych se ubránil. Oni ty jejich flotily jsou docela silný. Ministerstvo kultury třeba sem, na Johnu Secundus. Taky by to už chtělo citadelu. Dobrý, tak teď ještě nemůžu. Nepřítel mého nepřítele, to už je třetí stupeň, vyšší údržba lodí, protiútok. Jo, proč ne, podporujeme. Protože tohle je v podstatě jenom proti těm, kteří nejsou členové galaktického společenství. A kdo jim to platí, aby na mě zaútočili, hajzlíci? Jo, já tady vlastně ztratil tu stavební loď. Ježíš, já spotřebám obrovské množství toho vlivu. Já si asi musím změnit tu politiku, abych měl útočený diplomatický postoj, kooperativní, zhoršení vztahu, a zlepšení vztahu, tohle mě... Dobrý, tak si musím zlepšit na spolupráci, protože já ten vliv nemám, že jo? A výzkumný dohody, obchodní smlouvy, ono je vlastně potřeba... Když máte vztahy, tak potřebujete... Něco, co vám sníží ty nároky, že jo? Já tady toho produkuju fakt hodně. Hlavně protože žádný frakce se mnou nechtějí bavit. Jsou nasraný na mě. A něco na vliv bych potřeboval.
nebo zrušit ty dohody. Protože dva jednotky vlivu měsíčně, to je fakt strašně málo. Ne, to nejsou oni, ale je tam teďka už 6 těch minerálů za měsíc, to je docela dost. Tyba, a kde jsou ale? Já se nepodíval, odkaď pocházejí tyhle ty útočníci, jako odkaď a kam kudy teda půjde poletěj, že jo? Kdyby letěli tudy, tak bych je možná odrazil. Daruji jim něco za vliv, že jo? Pak ty neútočení jsou na mě drahý, no. Výzkumné dohody, obchodní smlouvy. Takže bych to musel bych aktivovat ty perky na diplomacii. Neměl bych, ale neměl bych zase výhody. Neměl bych pak zase výhody na cokoliv jinýho. Já si nepotřebuju ty výzkumné dohody, ale když je zruším, budou nasraný na mě, že jo? No, mají z toho výhody akorát oni. Tak a ještě teda s těma výzkumnýma. Jo, tady jsem dostal něco dalšího, byl to tak na ferofák. Ježiš, já jsem to nespustil, on se furt ještě nedal ten odpočet. Great Evandery Authority, tak chci zrušit ty výzkumné dohody, ty jsou na hovno. They wish to speak with us. Ne, je mi líto. Nemůžu si to dovolit. Jo, budeme pokračovat naší podpoře. Ale už mám psychik, ty vole, ne, to není byl dobrý překlad. No víc, tady jsou ještě vykopávky. Tak na něj zaútočte. Jestli teda není silnější, než se zdálo. Asi tu citadelu. Já musím ještě zrušit nějaký dohody, že jo? Ty obchodní smlouvy. S kým mám pak to neútočení? Ještě dva ty předchůdci. Je mi líto, ale musím to zrušit, no. Nechám tu obchodní dohodu, protože tam mi dává energii, kterou potřebuju. No, tak plus 3 aspoň, no. To se dá dělat. No, je mi líto, ale vztahy nejsou moc dobrý. Teda jsou dobrý, ale ten vliv je na hovno. Byli tady první. Malý artefakty, nic. No, já potřebuju nový zdroje. Nešetřete na tom. Ježíš, já jsem. No, řekl jsem, jak na tom nešetří a přišel jsem o spoustu vlivu. Musím jim zničit ty planety a pak budou v podstatě zničený už. Co je tohle? Podivné. Zmrzačený. Jo. Je mi líto a nemůžu. Něco zase vyhlásili jako nouzový, jo? Jo, už jsou tady. No, odkud na mě přijdou ty šmejdi?
Rozhodně nám slitinový megazávody. A zlepšení budovy. Nemůžu už stavit další, musím stavit ty městský, bohužel. Jo, a chrámy můžu vylepšovat, ale vyžaduje to krystaly. Já tady teda chci ty holoteátry. Teda vlastně chrámy. Ale to oni nemůžou dělat, protože to jsou otroci. A pak genekliniky. No, dělají tady policii, to můžou dělat jenom moji lidi. A ty pak budou chtít i dělat ty separátory plynu. No nic, tak asi vyhlašujeme válku a jdeme na ně. Obrana je tady slabá, ty v klidu porazíme. Počítač se bude hodit, pozitronická AI taky. Kapacita lodí, jo dobrý, aspoň nebudu mít takový problém už s tím. Mezihvězdné válčení, jo, velitelský limit flotily taky na hovno věc. Okay, stanice jsme teda usmažili. Že váčníci se nudí a je to potíž, máme nápad. Nejsilnější váčníci bojovat za nemak, jo dobrý. Počkat, ale co ty, co na mě chtěli zaútočit, už jako nechtějí, nebo co? Kde pak to je? Marauderské klany, že to jsou prostě ještě milí motýlci. Prostý zbavit se, kteří se nestojí postavit se námi, kdy ty je stejně vyzýznal jako jich lorelové, jsme zaplatili dost dobře, abychom jich identitu neprozradili, lol. Ech, pitomci. Vypadá to, že dokud nějakou jejich flotilu nezničím, pokud se mi to povede, tak tady budou dál, no. Ne, ten vliv potřebuju. Engaging the enemy. Prepare the boarding parties. Tady jsou. Jak to mohli oni to vzali tudy, jo? Tady nemám žádnou obranu nikde. To nestihnu vylepšit. Oni mi to asi prostě zničej. Pan Mej, čeština tam už je, dubbing bude, kdy ten asi nebude ještě dlouho. To by museli fakticky najmout desítky lidí na to. No nic, já jdu sem, tady je to naštěstí relativně blízko. Tahle flotila jim to hold. Tyvo, co to je, dido, tady mají teda dobrý věci, to musím rychle. Kde mám nějakou vědeckou loď? Hele, zrovna tady týpek to vykopal už. Patrně to otevřete, abychom to nesmírně zaznesvětit posvátnýmu na maximum distriktu, jednota s prací odstraní archeologické vykopávky. Traktujte spiritualistický etiky, srovněte ty cizácký obludy se zemí. Dobře, nesmíme zaznesvětit monument. Já musím hlavně zničit tady tu flotilu. Takže tady opevním tuhle tu stanici, 1,6. Oni to buď budou rozstřelovat, no. Ale je blbý, že můžou lítat skrz prostor těch zmetků. Ale tyhle je porazej. OK, já se hnedka vrátím. Starbase is under attack. Research post destroyed. Our starbase is lost.
Do prdele. Se mi nepovedlo, v tuhle flotilu jsem přišel. Tak to za nimi zase běžte postavit. Jdou nahoru, tyjo. Získání cizích vzorků, ne, na to nejsou prostředky. Blbý, že tato stanice se neubrání furt. Jo, oni vylepšili teďka. Sakra, oni letějí určitě, oni na tu planetu určitě budou chtít udělat nájezd. Možná budou unášet i. No nic, musím je zastavit. Aspoň tady postavit pořádnou stanici, aby je zničila, až se pokusí proletět zpátky, hajzlíci. Mám moc jídla, jo? Neobvyklý. A už tady mají nějakou flotilu relativně silnou. Dobrý, ještě jsem tam neposlal tyhle ty armády, ty přepravní lodě. To by bylo blbé. Tady mám jenom samý sběrače nestabilního prachu už. No, už jsou tady, budou bombardovat asi. A přitom mám už dost dobrý hyperpohon na tyhle ty borce. By se tam měli být schopný dostat rychle. No nic, je čas na zemi připravit pár dalších. Nemám slitiny. Potřebuji sehnat něco, co mi ty lodě zlevní. Jo, bombardujou. Zase jenom malý artefakty do prdele. Tak snad vydržej, no. Nemám tady ale pevnosti, takže poškození bude docela nepříjemný. Snad tam stihnou doletět. A musím obsadit tenhle systém, aby se to nedalo obletět moc. Ty další, no, ale oni to vzali tudy. S tím se toho nedá moc dělat. Formální federace, víc vyslanců, federální kapacita lodí, přímá demokracie, areola víry, to nevím, co znamená. Vynikající diplomatický přijetí, ambasády plus 3 jednoty, aha, takže to nesnižuje. Ne, to dá už tady, že jo, diplomatické granty, cena diplomatického vlivu se snižuje o 50%. To si bohužel nemůžu dovolit, musím dát ten merkantilismus, vyšší obchodní hodnota, na to docela spoléhám. Bude hodně energie aspoň. Jo, udělali nájezd. Jasně. Unesli nám naše lidi, hajzlové. Tak je za to zabijeme. OK, tak to bylo rychlý. Což je obvacní naše lodi jsou... Ne. Vy se odsaď nedostanete, vy šmejdi. Špíno vesmírná, plesnivá.
Ty ve, tak... Tak mi to říkalo, že odlítaj a oni nám přitom furt jsou. Asi se zasekli. Je, mně zase docházejí minerály. Musím někde zahájit zase těžbu. A nebo postavit víc těch stanic, jo, darujem vám. Galaktická burza, tu rozhodně někde postavím, ta je dobrá. Asi dám na zemi. Teď jenom doufat, že se to, že ta flotila je porazí, no. Ty je to flotila, co má 9000 a... Jedna má 9000, druhá 5000, to musí vyhrát, to jestli nevyhrajou, tak to je fakt ostudný. Jo, já jsem tady asi přišel o tu loď, jo, o tu vědeckou. Jo, klidně, otevřu vám taky. Aha! My máme s nima hranice otevřený. Tak budiš. A máte to, vy svině. No nic, my letíme zpátky. Mě zajímalo, co se dá z tohohle získat. A nějaký věci tam jsou, regenerativní tkáň, trháč a tak. The fleet has been refitted. Konečně už ty vykopávky dokončete, no už to začíná být celkem trapný. A co pak je tady ještě? To bych taky mohl ještě prozkoumat. Mám tady ještě něco většího. Komisariáty, panská sídla, rafinerie, sbory Sai. Vyslanecký komplex, ale ten je jenom na jednoho vyslance. Tak jo. Já ho tam dám, proč ne? Ale musím něco udělat s tou... Hele, já už bych mohl vlastně mít i na... nějaký těžemní habitat. Dobrý, můžu postavit habitat, ale potřebuji ho postavit někde, kde se dá těžit. Třeba tady. A už mě nemají rádi, jo? Listi, žádný práva zaměstnanců nebudou, lol. Na moc lodí zase nemám, no. Bude to chtít... No já nemám ani minerály, abych mohl zvýšit produkci těch slitin. Zařízení očištění minerálu jsem určitě. Jsem. Počkat, proč to neví, proč by to nešlo? Jo, nikdo nemá ani, nemůže ani dělat kněze, protože tam není dostatečný růst. Přepnu to na těžební set. To jim dá větší výstup těch minerálů. Hezký, forsáž, ale to už mám všechno dostupný. Kopávky furt probíhají šance 20%, tady byla nějaká civilizace taky. Tyve, já asi budu muset koupit typ ten, no až... Dobře, až najdu nějaký ten, až najdu další předchůdce,
tak to koupím. Takže mám dost mám těch artefaktů dost, abych si mohl dovolit koupit pak rovnou to vylepšení jejich poslední. Taky mi už dochází místo na astrobáze. Nepříjemný. Prosím, ať tam je taky něco zajímavého konečně. Potřebuju taky možnost těžit tu temnou hmotu. To asi nebude nic od první ligy. Jak? Jo, oni to vlastně... Musím vylepšit ty výzkumní komplexy. Počkat, já jsem asi zrušil velký výzkumný komplexy. Ok, to se mi moc nepovedlo. Já chtěl zrušit ten malej. Otroci se shromažďujou. Oh shit. Máme minus... Nemáme tam dost lidí na vysokou stabilitu. Ty šlechticové to nezvládají. A teďka je stabilita minus 20. Oh shit. No nic, potřebuju sem dát nějaký armády. Vířící stíny, modifikátor hlasera stínu je pěknej. Tam potřebuju vojáky, že jo? Minerálu málo, bacha. A rovnou i vylepšit, tam vlastně nemá cenu ten chrám vylepšovat, když tam nejsou lidi, že jo, kteří by v něm pracovali. Labyrint smrti, nic extra. Výborně vyšší rychlost výzkumu, to je automatický výzkum technologií, to nechci. Tak asi zase rychlejší výzkum, no. Mimochodem už mi dochází věci, které bych mohl zkoumat. Ale no tak, už zase, když jsme byli kámoši. Oni jsou teďka dva Tyrlisy Mercantil Union. To prdele, ty jsou tady, jo. Oni to teďka táhnou spolu na mě. Nic, musím to tady trošku rozprodat. A nakoupit slitiny. Tohle není moc silná. Ale mohlo by to být nepříjemný, no nic. Stavím tady teda bitevní loď jednu. A pár obranných plošin. A citadel pak už. To abych tuhle válku brzo zrušil. Krystalický materiál, jo, to budou tak. Ty krystaly ty znám, ty tam taky jsou. Ale blbý je, že mi zaberou dva systémy, no. Nebo tři. A bohužel tady tyhle ty jsou docela cenný pro mě. A bohužel, já si teďka nemůžu moc dovolit. Dobře, odrazím je tady, odrazím je. Dobrý, nemůžu jít tudy, protože tady je to propojený s tou říší, s tou zhroucenou říší. Jsou tady, to už si pro mě. A jsem bez slitin, to jsem měl akorát teda. Ta pevnost produkuje jednotu, ať už jsou brzo kněží, konečně. Hlavně, ať tady není zločinnost, ať to policie zvládne. Nesu nárok na jeden systém a seberu jim ho. Ale tady jsou dokonce... Dobře, obsadím tady tenhle systém. Hajzlové budou litovat, že se nám někdy pokusili zaútočit. Jo, kopejte dál, bohužel nic extra. Tady je to furt nestabilní, ten růst je dost pomalej.
Možná už to je tím, že fakt rostou pomalu ty populace. Studium krystalů. Dobrý. Krystaly jsou dobrý, ty. Z těch je, myslím, bonus na těžbu. A já musím vylepšovat byrokratický centrum zase. Jo, mě došly minerály, to jsem to měl v plánu. Jsem toho měl v plánu postavit teda dost. Postav to teďka. Tady kolega nemůže postavit ten forpost, co? Teď už to jde, ale vlivu je málo. Já vím, že máme nízkou stabilitu, makám na tom. Jo, dobrý, ale oni jsou ochotní dělat i vojáky. Ne, vojáci jsou tady normální lidi. Dobrý, tak když se o něco pokusejí, tak chcípnou, že jo. Ale blbý je, že furt nikdo nechce dělat toho kněze. Možná bych tam mohl ještě někoho přesídlit ze země nějaký. A třeba rybáře přesídlím ze země. Můžou tam rovnou dělat pokročilejší práce. Aby jsme měli vyšší stabilitu a tak. Tady už to bude za chvíli krytý, už je tady citadela. Ještě radši nařídím stavbu další lodě. Jo, další flotila, musím je tady trošku pospojovat nejdřív. Takhle dohromady to zvládnou. Jistě 50 jídla, a dobře, proč ne? No nic, jdeme zlikvidovat pár flotil. Už je mám docela silný, už jsou ty moje docela silný, takže proč toho nevyužít? Víc energokreditů, přesně, to je dobrý. Ty pláty z krystalů jsou dobrý, protože posilujou trup. Zkoušej to na mě, zmrdi. Ale tady furt, jo, už tady je pár kněží, ale furt to nestačí na ty amenities. Galaktickou burzu budu muset postavit na zemi teda, nebo se mrknout, kde je to největší, kde mám největší produkci mých, kde to je největší obchodní hodnota. Ale já si mě tady nezobrazuje nějak výrazně. Tak to asi bude na zemi, že jo. Obchodní hodnota. ...127, ale tady potřebuji mít to centrum. No dobře, tak to dám teda sem. Tady už jsou všechny výzkumné komplexy vylepšený. Tak místo toho administrativního parku, řekněme. Mají těch flotil docela dost, ale nejsou nějak silný, zvlášť. Tak rychle, než mi ovládnou tu. Než mi to tady ovládnou. Tady už se chystá i útok dokonce. Dobrý, jsou materialističtější, takže bohové je nebudou mít rádi. To budu muset rozdělit, ten StarCraft a Stellaris asi.
Tak co dalšího teda? Merkantilismus, poplatek za prvý minus 10, bum. Nechci se stát krizí. Projekt kolo. Zanimiká zbraň kolosu potopa. Jo, že celý svět zaplavíme, to by bylo cool. Stanice pro těžbu ledu pochází z oceánských světek možnost přijmout rozdutí zvětšení planetárního moře. Akvatický 50% větší. Já musím nejdřív počkat, až budeme mít tu... Až budeme mít ty bonusy na adaptabilitu nebo terraformaci. Transcendenci. Základní úroveň infa. Jsem plný psionický potenciál. Dračí. Jo, jasně, jasně. Tohle je ono. Tohle je, že mám psioniku. Nebo možná i jiný vzestup. Často jsem byl zoufalý z vaší energie, ale těšil mě vaše úspěchy. Nyní vím, že vlastně civilizace vyrostla do zrál a přibyla těžit přijít odpovědnost. Rodičovství. Na čase, abyste se začali starat o moje potomky. Takže to byl docela... Cože? Upřímně řečeno jsem na tento den dlouho čekal, déle než si budete představit. Když jsem vyletěl z rodného hnízda, byl jsem se to opeřené mládě. Cestoval jsem dlouho a daleko. Takže to je asi samice, ne? Když to mám, když to jsou její děti. Pěstounskou civilizaci, která bude jednou nepřipravena vychovat moje potomstvo, a nyní jsem se dočkal. Takže to byl po celou dobu tvůj plán. Ano, je to náš způsob. Z naší domovské galaxie je mnoho členů našeho druhu a každý hledá rodící se civilizace, které budou plečovat o jeho mláďata, ale pokud vím, jsem první, který to dotáhl tak daleko. Co z toho budeme mít? No, že plně vynutý strážní drak je strašlivý nepřítel. Mohu vám slíbit, že já sám i moji potomkové se k vám přidám a budeme pomáhat v každém boji. Když odmítneme? To je vaše věc, v tom případě odejdu. Čekal jsem dlouho, mohu čekat dál. Nebeský drak odchází a nikdy se nevrátí. Je nám ctí přijmout. No, mají ten Hrozgar od Endless Flames. Na astrovácích bude moci dodat dračí lihně, ze kterých získám až 10 malých draků. Ano, proč ne? Výborně, věděl jsem, že řeknete ano, nebudete litovat. A Galáček je teďka se mnou, jo? Ty vole, ten je docela drahej. Tak, musíme prozkoumat slonu, získat na to nějaký ty bonusy. Je to výzkum na 53 měsíců, což je jakože dost dlouho, ale nevadí. To je dobrý, že mám teďka agamáčka vlastního vesmírného. Jo, ty rakety pak budu muset ale vylepšit. Nulobodový reaktor, ten by byl dobrý. Nestabilní ruiny, silujce, pronikly jakákoliv jiná skála, bude se to muset obejít tři vodítka, jen z toho energie, jasně. Zainvestuju jim do toho. A nemám ale ty živý kovy, ty bych potřeboval na to, no. Normalizované typy korvet, jo, body trupu, trupu těch plošin se hodí, protože oni je většinou zničejí moc rychle. Jak dobře je tato planeta chráněná. Vůbec. Ale budu tam muset zase někoho ze Země hodit, no. Ale na Zemi se naštěstí množí docela rychle. A jinak koukám, že by to už pomalu chtělo další vojáky. Ty jsme už obsadili. Tak, nechcete už mír uzavřít, přátelé? Já tady takhle musím mít flotilu totiž, a to nechci. Ono, tak usadím klidně dvě planety, mě to je uprdele. Tak, expedice svinořila z hrubin, to jako fakticky pohřbili svoje poklady, to fakticky nezískávám ale úplně nic. To je úplný hovno toto. Musím ale obsadit i tyhle ty dvě další planety asi. A na to už nemám vliv. Mám teďka plus 5 měsíčně. Za co ho získávám, tyjo? Rivalové frakce, vlastnosti vládce, vládní etika. Tyjo, nevím, kde ho beru, ale spokojený. Dobrý. Co nám můžete nabídnout? Orbitální spamovač. Orbitální, technologie orbitální rostl po odpadu. To je bombardování, proč ne?
Poškození se britální obavání s bombardování plus 25%. Dobrý, to je dobrý, to beru. Hej, jak to, že nemají tu, že neděláme tu celonu? Už ji dělaj, dobrý. Tak, jak je tato planeta chráněná? Broodnest Lipari. Pff, tam doslova nic není. Administrativní park, už ho tady stavěj. Musím rychle zvýšit minerály. No konečně, nový archeologický průzkum. Ty vole, já zase tady nemám strašně daleko, široko daleko žádnou vědeckou loď. Hele, počkat to tady, neříkejte, že to... Jo, je to tady, dobrý. Nebo to už vypršelo? Ne, to jsem blbě viděl, to bylo ve vedlejším systému. Tak tu poslední si teda koupím a snad už objevím ten svět tý první lidi. Jste to dokázali, dokonce se zase dostanu k uzlu 14798B. Děkuji vám, opravdu, byl bych rád, kdyby provoz tady dole probíhal hladce, jestli vám to nevadí. Aha, tady. Jo. Pane, jako hlavy trhne prastarý čip, tak jsem to slíbil, využijte to dobře. Defragmentátor, hezký, a interaktivní rozhraní, care. Mrtvý svět, jo. Já jsem ho třeba nerozbombardoval, ale... On byl asi mrtvý už předtím, což samozřejmě dává smysl, že ano. Tak co už, přijmete ten mír, ještě minus 5, ještě trošku musí, ještě trošku potřebuju přesvědčit. A co jsem tu ale dostal? Defragmentátor by byla dobrá relikvie asi. Co umí? Udržba robotů. Aha, tak to je k ničemu. Přidává měsíční energokredity plus 20%. To by se hodit mohlo. Dobrá. Research complete. Jo, tak teďka to berou tudy. OK, tak postupně. Braný plošiny, autonomní těžební droně se budou hodit. Já potřebuju zvyšovat tu produkci na těch těžebních stanicích, kdykoliv to jde. Už to bude tady vyrobený. Tyba, to trvá dlouho, ten administrativní park, nic vylepším je ostatní. Velká pyramida. Ježiš, to se povedlo, tenhle vstípek vstoupí do dějin. Vymažte všechny naše stopy a pokračujte v práci. Ty vole, proč bychom je vyvražďovali do prdele? Jo, to je... Tady to mám teďka v obsazení. Počkat. Jo, oni můžou lítat i tudy, jo? No. Oni mi to tady obsadili, ty paznachti. Když je zastavím, ty vole, tato není dost ale chráněná. Tak tu flotilu z 12k tu pošlu sem jim napřed. Ale nestihneme se dostat sem, no. Tak jo, habitat. Jo, dobrý, není na to penalizace, na tu obyvatelnost. Moc mě neurážejte, nebo uvidíte nepřítel mého nepřítele, to je dobře. Fajn, artefakt první ligy a teď ještě ten poslední. Hele, tato stanice by se jim měla být schopná ubránit i sama, tak možná je odrazím. Relikvii aktivovat rozhodně nebudu, nejsem blázen. Zážiš mi je k ničemu. No já musím tyhle ty... oni na to nemají nárok, ale koukám. Nemůžu jim to nechat, musíme odrazit a ty systémy pak získat zpět. Jo, tady vlastně můžu postavit pár obranných plošin, nemůžu. Bohužel. Rychlostavby korvet není potřeba.
Ale megadělo by se hodit mohlo. To porušení hyperenek by se teďka obzvlášť hodilo. Když bych tam mohl poslat vědeckou loď. Tyhle, tak schválně, ubrání se. Tyhle sílu mají stejnou, ale to asi nedají. No co se dá dělat? Tyhle, a získat zpátky tuhle stanici bude možná těžký. Rychle ta se tam vraťte, než se opraví do prdele. Tyhle, oni tam mají tu flotilu ještě. Už ji opravujou, oni ji obsadili. Ne, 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 dráčka tam. Jo, počkat, počkat, dráček by mi tady mohl pomoct. Tyvo, a oni mi můžou obsadit spoustu dalších míst. 14 000, musím zaútočit hned. A dráček je teda rychlej. Tak, status quo, obránci, systémy. Já nevím, co to znamená. Pirate Empire. Mar Adeta, Hazra, Bithia, Uriči, Manvard, Akrux, Reshel, Kuiper. Obránci planety, Brudne, Slipary, Aritz, Nest. Jo, jenom já získám. Doufám teda, že to vyjde, když tak loadnu. Project done. Not so special now, was it? Proč nechcete mír? Brudne, Slipary, Aritz, Nest, Mar Adeta. Ne, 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 já nic, oni nic nezískají. Proč to furt blokujou, ty vole? Dobrý, o nic jsem nepřišel. Dobrý, dobrý, tak tohle flotilu teda nechám tady. Dráčka nechci, toho ten si dělá, co chce. Já tady teda musím vyřešit nějak ten problém s tím, že tady... Oni tady žádný nejsou, oni jsou mrtví, jo? To jsme je vyhnali. Ty lidé, jestli oni tady neměli žádnou populaci. Jsou to otroci normálně, přesně jak by měli být. My jsme jim asi ukradli. Já mám pocit, že teďka tady máme kolonisté, lékaři, to jsou volné pracovní místa, nikdo to nedělá. No nic, přesunu sem nějaký lidi, klidně rybáře, ať tam dělají, budou tam dělat lékaře a šlechtice, lo, to bude prdel. A musíme tam postavit rozhodně nějakou arm, nějakou... Já tam dám ty saj závody. Aha, nemůžu. Tak tam dám pevnost. A městský distrikty. Tady... Kolonisti můžou dělat, když jsou otroci, dobře. Ale přesídlím sem ještě nějaký rybáře, aby to tady... Aby ta špína cizácká si moc nevyskakovala. Až pak se rozhodnu, co s tímhle světem udělám. Ať rostou klidně i jejich populace, mě to je jedno. Aspoň bude víc otroku. A je dobrý, že oni si nenárokovali tyhle systémy, takže nic nezískali. Jen musím vylepšit tu astrobázi důkladně. No nic tak, u Stellaris už nikdo moc nepřišel, takže můžeme to takže to ukončím. Tohle bude normálně na YouTube, když tak. Samozřejmě, že to tam asi vidíte, že jo? Já se teda loučím a zítra buď to Phoenix Point nebo Rimworld. Tak čus.